takové jednotky. Vítejte u dnešního videa, ve kterém se podíváme na 50. ročník veletrhu IVA Outdoor Classic. Od nás to do Norimberku máme nějakých 5,5 hodiny, a tak jsme se rozhodli, že cestu začneme už v pátek a někde přespíme. Jelikož jsme to všechno řešili poslední dva dny před veletrhem, tak to bylo trochu narychlo a už nebylo nic přímo v Norimberku. Vybrali jsme tedy nějaký apartmán kousek od hranic s tím, že ráno tu hodinku dojedeme. Celou noc tady ale někdo přijížděl, takže by to vyšlo na stejnou, kdybychom jeli přímo tam a vůbec tady nespali. Ráno nám zbývalo jen dojet nějakých 140 km a byli jsme na místě. Než začneme s airsoftem, tak kdo by nevěděl, na veletrhu IVA najdete hlavně všechny novinky z loveckých a sportovních zbraní, střeliva, optiky, nože, outdoorové vybavení, oblečení, obuv a další podobné předměty. Airsoft tady tvoří pouze jednu halu ze 6 a to ještě jednu z těch menších. No a v té jsme jako první narazili na stánek od G&G Armament. Mají tady na stánku opravdu hodně skvělých věcí, ale my se trochu více podíváme alespoň na dvě z nich. První je plynová pistole STP 45 Pro. U té představili novou popkomoru, která se nastavuje pomocí malého šroubováku, který je součástí zbraně bez sundání závěru. Zároveň se s ním nastavuje i citlivost pouště. Co je dále skvělé, tak většina dílů je tady kompatibilní s Tokio Maru a pistole má i platformu připravenou pro kolimátor. Druhou novinkou, co nás zaujala, FAR 9 v těchto dvou barevných provedeních. Mohla by to být zajímavá volba pro někoho, kdo cestuje na akce třeba vlakem a nechce tahat velký kufr na zbraně. Protože tuhle takhle jednoduše rozložíte a dáte si ji třeba do batohu. No a díky polymérovému tělu ji v tom batohu sotva poznáte, protože váží pouze 2 kg. Dostupná by měla být v dubnu a my máme v plánu koupit na recenzi, takže se můžete těšit na nějaké podrobnější video. Nyní se přesuneme o kousek dál, a to konkrétně ke stánku Delta Armory. Delta Armory je výrobce, který nás na veletrh pozval, protože představují letos opravdu hodně novinek a chtěli nám je ukázat. Kromě novinek v řadě etu tady představili úplně nové řady, pistole a dokonce i ostřelovací pušky. Co zaujalo nás, je nová řada Freya s licencovaným Grand Power tělem. Opravdu skvěle zpracovaná replika, kterou budou nabízet ve třech barevných variantách, a určitě se můžete těšit, že ji uvidíte u nás v recenzi. Kromě různých barevných provedení se nabízí v různých typech a délkách předpažby, takže si opravdu každý najde to, co se mu zalíbí. No a tahle nová pažba taky nevypadá vůbec špatně. Kromě těchto hezkých těl je tady další zajímavá novinka od Delty, a to je řada Eagle. U té jsou změny hlavně uvnitř a je to například nastavitelná citlivost pouště. Samozřejmě nám toho k ní říkali mnohem víc, ale o tom chci více mluvit, až si sám doma vyzkouším a pořádně ji otestujeme v akci. Každopádně znělo to opravdu zajímavě a těším se, až nějakou na recenzi koupíme. Dále tady měli ukázané například nové parky s licencovaným Pro Arms tělem, které samozřejmě taky měly uvnitř nové vylepšení, a potom tyhle zajímavé vzor 58. Nejzajímavější na nich je to předpažby a pažba, které je dodělávané z ostré zbraně. Díky tomu se jednají poměrně limitované kousky, protože těch dílů z ostrých zbraní není neomezené množství. Přesuneme se o kousek dál a máme tady od Delty nové plynové pistole. Jsou to pistole ve stylu Glock, jak můžete vidět ve třech barevných variantách. Jaké budou ve hře, se snad taky brzy podíváme. Tady ještě pár záběrů na Eagle sérii a přesuneme se na ostřelovací pušky. Kromě nových replik, Delta přichází ze spoustou nových dílů a jedním z nich je například tahle Airhub gumička s přítlakem. Ta je dělaná pro základního popkomory od Delta Armory a měla by zvýšit přesnost a dostřel. To se samozřejmě taky vyzkoušíme, až někde objednáme. Kromě toho tady má Delta nové optiky, výstroj a spoustu dalších věcí, že by tady mohlo být půlhodinové video jenom o nich. Ale my tohle video chceme vzít spíše jako takovou menší ukázku a postupně si ty věci potom ukázat v samostatných recenzích. Další stánek, který jsme rozhodně museli navštívit, protože tam je něco, co potřebujeme, je ICS.
Mají tu hodně zajímavých replik, ale nás nejvíce zajímají nové hiccupy. Kromě téhle, kterou vám právě ukazuju, je to ještě jeden podstatně zajímavější model s děleným závěrem, u kterého jsem si z neznámých důvodů smazal video. No a tak vám tady přidám alespoň fotku a na video si budete muset počkat až na recenzi, protože ji budeme určitě kupovat hned jak jde. Mimo toho tady má ICS vystaveno další několik zajímavých replik, ať už to jsou jejich ostřelovací pušky, anebo například MK18 v Daniel Defense licenci. A jelikož ještě nemáme žádné video na produkty od tohoto výrobce, tak nám klidně napište do komentářů a třeba něco vymyslíme. Poslední stánek, co si v této první části videa ukážeme, je LCT. A bylo tady opravdu na co koukat. LCT má krásně zpracovaný těla všech replik. Pokud tedy chcete postavit nějaké skvělé AKčko a nekoukáte na cenu, tak tohle je vaše nejlepší volba. Mimo AKčka tady měly vystavené ale opravdu moc hezké M60, RPKčko, SVD a nebo taky třeba AS Val. K tomu je různé předpažby, pažby, pažbičky a další doplňky, které si na ně můžete přidat. Pro dnešní část videa to bude vše a brzy si ukážeme druhou část, kde si ukážeme další zajímavé novinky, nové repliky a taky vybavení.